Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o aktuálních událostech z minulého týdne, v kontrastu s lepením plakátů,. Na chodbách Středočeského krajského úřadu. Poté informace z poslanecké sněmovny, to znamená třetí pilíř a penzijní fondy na straně 1, a druhé čtení státního rozpočtu na rok 2024 na straně druhé. V dvojím metru se budu věnovat 17. listopadu, jak jinak, a na konci to bude o body shamingu. Než se ale dneska do toho pustíme, tak vás poprosím opět o vaše tipy na to, čemu bych se měl věnovat ve svém jubilejním stém díle který bude už za 14 dnů. Takže prosím, pište mi vaše tipy do komentářů pod video. A my jdeme na to. Dneska vám ukážu takovou virtuální realitu. Nejprve vám představím aktuální události z minulého týdne. Opravdu, které si můžete dohledat, najít, o kterých bylo v médiích napsáno spousta věcí. A potom ta virtuální realita. Pojďme nejprve těmi událostmi, těmi situacemi. Takže nejprve policie zasahovala v Olomouci. Tady vidíte článek, kde policie, policie šla, Národní centrála proti organizovanému zločinu zasahovala na Olomouckém krajském úřadu a údajně zadržela dva představitele, jednoho z nich náměstka Olomouckého hejtmana, dva představitele ODS. Jo, byl o tom článek, ne zase tolik, na to, že byl takovýhle zákrok. Takovýchto zákroků zase tak často není. E, a tady k tomu napsal hezky, trefně František Šafer. Politici a úředníci z ODS v Olomouckém kraji byli obviněni z korupce, když si nakrali desítky milionů korun. Český Twitter, elita, o tom však neřekla ani slovo. Teď si představte tu explozi, kdyby se něco takového přišlo třeba u Patrika Nachera. Aleši Juchelky nebo někoho z lepší vlády, jinými slovy s ANO. Mě to zaujalo, že tam jsem tam byl označen. Přesně tak, kdyby takovýto zákrok byl a byl by zadržen někdo s ANO, tak to by byl tedy fičák. Takže to je taková první událost. Druhá pokračuje neustále, permanentně v zásadě kauza dozimetr, kde už vlastně jsou kolem této kauzy čtyři mrtví. Naposled to byl podnikatel Martin Horák, který nepřežil pác okna v Dubaji, kde byl na dovolené se svojí dcerou. Mimochodem, tohle to má velký vliv, otázka, jaký to má vliv, ono to má velké spojení spíše než vliv na dopravní podnik a na to, co se teďka děje kolem, kolem něho protože on měl v počítači nějakou zakázku na tramvaje na Václavském náměstí na straně jedné. Na straně druhé vlastně pokračuje, pokračují taková podezřelé zakázky na dopravním podniku, kde ta jedna, ta největší na dostavu metra D, tak vyhrála firma, která byla o 2 miliardy dražší než, než ta druhá, která byla vyřazena. On byla vyřazena. Tak, my jsme k tomu mluvili 6 hodin e, v, na zastupitelstvu hlavního města Prahy, které bylo také minulý týden. Takže další událost. 6 hodin jsme o tom hovořili, upozorňovali, ptali se, odpovědi jsme nedostali. Dokonce Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, to je další článek, zadal zpracování znaleckého posudku ohledně tendru na druhou část stavby nové linky metra D, protože se jim tam něco nezdá. Uvidíme, jak to jak to celé dopadne. Je to největší zakázka za poslední roky. Další událost opět. Ceny energií jsou u nás jedny z nejvyšších. My opakovaně navrhujeme, aby jsme se o tomto tématu bavili. Nicméně nás koalice a většina vůbec neposlouchá. Naopak pan premiér a ministr průmyslu namlouvá lidem, že se ty ceny zvednou jenom o pár procent. Tak já jsem si tady našel článek z minulého týdne opět s krásným názvem Chlácholení vlády je mimo. Elektřina výrazně zdraží statisícům rodin. O co jde? Už jsem tady o tom hovořil. No, tím, že se nám všem, ale i podnikatelům na ty faktury vrací poplatek za obnovitelné zdroje a poplatek za distribuci, což je v souhrnu přes 50 miliard korun, to je ta úspora v vozovkách na straně státního rozpočtu, tak se vlastně zvýší ta regulovaná část té ceny. Ta tvoří 40% CCA. V případě, že by platila teze, že celková cena vzroste, buď bude stejná, nebo vzroste o pár procent, tak by ta neregulovaná, ta tržní ta cena té samotné komodity, která tvoří 60% té celkové ceny, tak by musela klesnout o nějaký 40%. No tak to já moc nepředpokládám, ale i kdyby klesla, jakože ne, o 40 eh, tak když si přečtete potom ten článek, tak ti odborníci samozřejmě upozorní na to, že když to mají lidé zafixováno, tak mají zafixovanou současnou cenu, ne tu potenciálně zlevněnou. Takže příští rok většina domácnosti a u firm to bude ještě více, tak ten posun bude o desítky procent nahoru. O desítky procent nahoru. My jsme, na to, my jsme k tomu chtěli mít bod, to jak jsem řekl, to neprošlo, tak jsme svolali v minulém týdnu ve čtvrtek 16. listopadu, zase minulý týden, mimořádnou schůzi, kde, hádanka, myslíte, že nám koalice schválila program? Ne, neschválila. Neschválení programu ale znamená, že mohou mluvit jenom ti, co mají přednostní právo, což je předseda klubu, předseda strany a naši dva místopředsedové poslanecké sněmovny. Ostatní se do toho zapojit nemohou. A nemůžeme tam přijmout usnesení, nemůžeme tam dát nějaký úkol, nemůžeme o ničem hlasovat. Takže my budeme sbírat podpisy znovu a znovu se o tom bavit. Takže tolik ceny energií, což je podle mě zásadní téma současnosti. S tím souvisí i to, že v té debatě pan ministr Sikela, a on to opakuje permanentně, říká, že úkolem vlády bylo jaksi zrušit závislost České republiky na Rusku. Otázka je jak, protože teďka ropy se třeba z Ruska dováží víc než předtím. Ale já jsem tady narazil na zajímavou věc a s tím se vláda ani ministr průmyslu nepochlubil, že naše diplomacie, naši diplomaté jednají o tom, aby jsme my měli jaksi výjimku z embarga na dovoz oceli z Ruska. To je zajímavá věc. Tady vidíte ten článek. S politiko EU. A to z toho důvodu, že, a já to musím říct, že férově zase logicky, že to je logické, že, ten, že tu ocel potřebujeme pro výrobu aut, protože autoprůmysl tvoří 10 našeho HDP. Takže to jako logiku má. Ale vláda to dělá někde v tichosti, nepochlubí se. Naopak, nás nálepkuje, že my jsme byli vždycky jakoby spojený s Ruskem, nebo že jsme se neodstřihli, zatímco oni se odstřihnou. Tak to je také zajímavá věc z minulého týdne. Dále, minulé jsem vám tady hovor, jsem tady mluvil o tom, že, byla, že je vyšší cena potravin, tu objevil i pan premiér svojí náštěvou v Německu, i o vyšších cenách nábytku, drogistického zboží a podobně. No a pokud jde o ty potraviny, tak jsem narazil tady na takovou zajímavou věc, že už občané toho mají dost a v zásadě se jakoby dávají, aktivizují, mobilizují, dávají se dohromady to, čemu já říkám volba nohou. To znamená, když je to drahé, tak jdu někam jinam a kupuju něco jiného, nebo to nekupuju. Já jsem tady narazil na takovou fotku s textem, kde je vlastně výzva občané České republiky: Připojte se k největší stávce, řekněte stop drahému zboží. V okolních státech je levnější jídlo, drogerie, nábytek a tak dále. Můžeme s tím něco udělat. Od 27. listopadu, to je od příštího pondělí do 3. 12. je vyhlášen bojkot prodejců. Od toho pondělí nechoďte nakupovat, co můžete odložit po 3. prosinci. Nakupujte jenom základní potraviny, vařte ze zásob, které máte doma. Nekupujte žádné zboží v drogerích, nábytku, nikde. Týden to vydržíte. Pokles příjmů z obchodů za tento týden může prodejcům poklesnout až o několik desítek procent. Dejte jim ochutnat jejich medicínu. Jo? Taková jakoby výzva, aby ten týden spotřebitelé nekupovali tyhle ty věci, které jsou levnější za hranicema. Uvidíme, jakým způsobem to bude mít úspěch. Jak říkám, je to za mě taková ta volba nohou. No, když jsme u těch cen, tak minule jsme se bavili, jak jsem řekl, o potravinách, drogistickém zboží a nábytku. Dnes tady máme Srovnání, že u nás je dražší, a to už nějakou dobu, i mobilní služby, to znamená internet, telefonování. Tady další odkaz na článek z 16. listopadu. Byste viděli, že jsem to nesebral za poslední měsíc, ale skutečně za minulý týden. Za chvilku pochopíte proč. No a to v tom článku se dozvíte, že třeba Vodafone nabízí v Česku balíček s, neome s neomezeným voláním a SMSky z 10 GB za 697 korun ale v Rumunsku ten samý operátor totéž nabízí v přepočtu za 171 korun, dokonce tam je třikrát víc gigabajtů. To znamená, 1 gigabajt tam vyjde na 5 korun 70, 12 krát levněji než v České republice. To samé se týká i dalších operátorů. Mimochodem v Německu s vyššími mzdami je cena oproti Česku trochu vyšší, ale na přepočet na paritu kupní síly je to tam samozřejmě levnější. Ostatní země jsou levnější, Velká Británie je desetkrát, Španělsko více než osmkrát, jak říkám, týká se to všech mobilních operátorů. Takže to máte jako další srovnání a je to často o tom, co my jsme ochotni za to dát a vy víte, že já jsem v tomhle začal ten takový ten svůj v uvozovkách boj e, proti vysokým bankovním poplatkům a drahým bankovním službám v roce 2005, kdy jsem založil ten svůj server. Ne. v neposlední řadě minulou středu, tož bylo 15. listopadu v poslanecké sněmovně, prošlo v rámci třetího čtení, prošla ta novela řešící ten třetí pilíř. To jsou ty penzijní produkty, nově zaveden poplatek za předčasně splacenou hypotéku, tomu se budu věnovat v ochraně spotřebitele. Ale bylo to, je to velmi závažné téma, které se dotýká všech, všech nás, kteří máme doplňkové penzijní spoření. Tak, a proč tady o tom všem mluvím? A tohle to všechno byly události z minulého týdne. No, protože když se potom podíváte na sociální sítě, zejména na Twitter, tak především politici ze Stanu, ale i někteří novináři, jejich příznivci, fanoušci, a ti, co nemají rádi, ano, tak komentovali půlku toho minulého týdne lepení plakátů na chodbách Středočeského krajského úřadu. Tam kolega Dan Keppel vzal nějakého člověka, z kterého se nakonec ukázal, že je člen Mladého ANO, to já tady řeknu jako férově. Já jsem o té akci nevěděl a oni tam před zastupitelstvem tý týdny zpátky nalepili nějaké plakáty kolem dozimetru, kolem toho, že na středočeském kraji Mají také spolu zodpovědnost, že to jde za hejtmanku a podobně. No, za mě nešikovná věc, hloupá, já, já ji tady obhajovat určitě nebudu. Myslím si, že kdyby ty letáky rozdávaly před tou budovou, nebo v době zastupitelstva přímo v prostorách v sálu, tak to se děje na praském zastupitelstvu co chvíli, že tam přijdou občané, něco nám rozdávají, nebo, nebo drží nějaký velký plakát, nějaký transparent a podobně. Takhle to klidně mohli dělat. Takhle tím, že se tam nějakým pokoutným způsobem dostali, něco tam nalepili, tak vlastně odvedli tu pozornost od dozimetru a, jak jsem vám teďka řekl, od všech těch událostí, které jsem tady schrnul. Proč? No, protože věnoval jsem se tomu pár minut, pak už jsem na to fakt neměl čas a podívejte, kolik jsem toho našel. Podívejte se, kolik času věnovali politici ze stanu a jejich příznivci právě této situaci. Takže v době, kdy tady máme vysoké ceny energií, je válka a konflikt na Blízkém východě, na Ukrajině, ve sněmovně projednáváme státní rozpočet, třetí pilíř penzijních produktů, docela důležité věci řešíme, jestli jsou u nás nebo nejsou drahé potraviny, až na úrovni pana premiéra. A politici stán, tady to vidíte, a teď to poběží velmi rychle, se věnovali lepení. Podívejte se. Ondřej Lochman, tady jeden tweet, 13.11. hned druhý a za tři dny další. Matěj, starosta z Tetína. Jo, zase 13. listopadu samozřejmě, pak tady dal, tam dal ten původní článek, který vyšel od Sabiny Slonkové o tomhle lepení a potom samozřejmě hned detektivní práce, odhalení toho lepiče. Ne, další článek eh, z 13. A další dva články následující den. Barbara Urbanová, poslankyně stanu, tady vidíte 13. Má dokonce, jsem našel, říkám, to jsem fakt jako nedělal důkladně, pět, pět tweetů věnovaných tomuto lepení. Pět. Pět. E, ne dokonce možná i šest, jestli dobře počítám. Pak samozřejmě Michal Bláha, jak jinak. Michala Šebelová, další poslankyně zase. Tady to vidíte, skáče to kolem mě. Tři tweety. Jan Lacina, jeden tweet, 13. A Vít Rakušan jako předseda, 13. Taktéž to tweetoval. Vidíte tam všude tu fotku a, a tak dále. Jinými slovy, já rozumím tomu, že se to hodí. Tak upřímně, férově, abych tady nedělal dvojí metr sám na sobě. Kdyby se to stalo konkurenci, tak bych taky asi nějaký tweet dal. Já tady nebudu jako hrát divadlo, ale dal bych třeba jeden ve vztahu k důležitosti. Jo. Ne, že to tam oblepím, oblepím sociální sítě e, touhletou událostí. A já se tomu věnuju proto, protože co chvíli tito politici mě vyzývali, jestli se tomu budu ve dvojí metru věnovat, když je to vlastně proti ano. No a já, vidíte, se tomu věnuju. Ano, nebylo to e, vhodné, vhodná akce. Pak nebyla. Nebudu ji hájit. Ale aby celostátní politici věnovali tolik prostoru, co jste tady za mnou viděli, této události, neudálosti, ve vztahu k tomu, co se jinak stalo minulý týden, tak to je opravdu jako podle mě za mě přepjaté. A je vidět, že oni mají, eh, oni nemají čisté svědomí, já jsem říct, že mají máslo na hlavě, nemají čisté svědomí, že tolik prostoru tomu věnovat mně přijde neadekvátní. Tak, takže tolik událostí z minulého týdne a my jdeme na ochranu spotřebitele a dění v poslanecké sněmovně. Nyní se budu věnovat dění v poslanecké sněmovně z pohledu právě ochrany spotřebitele. Tam za mě byly dvě důležité věci. Jednak druhé čtení státního rozpočtu na rok 2024 a potom třetí čtení, to má závěrečné čtení utisku 474, který se věnuje tomu třetímu pilíři ale i dlouhodobým investičním produktům a tomu tisku, o kterém já jsem tady už několikrát, několikrát něco říkal. No, bohužel všechny moje pozměňovací návrhy a obecně všechny pozměňovací návrhy opozice, tak vládní mašina úplně zabila. Když to vemu postupně, tak já jsem samozřejmě navroval, aby z tohoto z toho zákona, se úplně dala pryč ta část, ta pasáž, která řešila ten poplatek za předčasně splacenou hypotéku. To je součástí novely zákona o spotřebitelském úvěru. To tam vůbec nepatří. Nerozumím tomu, proč to tam je, nebo respektive rozumím, že banky na to spěchaly, ale nevím, proč to probíráme vlastně, řekněme, v části penzijní reformy, v části věcí, které se týkají penzijních fondů, penzijních produktů. No nic, to neprošlo. Ale díky tomu tlaku, který jsme vytvořili, se aspoň ten poplatek snížil ze 2% na 1%, s tím, že vlastně bude růst za každý rok o 0,25%, maximálně právě do toho 1%, v závislosti na tom, kdy vám končí ta fixace. Jo? Před koncem ty fixace, když ukončíte a půjdete do jiné banky. Díky tomu tlaku také tam vlastně v tomhle případě se zrušila ta retroaktivita. Protože i tady byla retroaktivita, že by se to týkalo Těch hypoték v rámci té fixace, kterou teďka my jako klienti máme. To je nepřijatelné. Tak to se vytvořilo díky, díky našemu tlaku, se tohle to opravilo. Byly to koaliční návrhy, ale my jsme o nich jako e, hovořili. Co se ale nepodařilo, že v té části, které, který se týká toho třetího pilíře, to, co všichni známe pod tím pojmem penzíko, e, tak tam se nepodařilo to, že vláda přišla s návrhem, aby u důchodců, má u lidí, kteří pobírají důchod a zároveň si takhle spoří, tak aby nově od 1.1.2024 2024 už nepobírali ten státní příspěvek. Je to politické rozhodnutí, respektuji, ale mělo by to být až, až od nových smluv, nikoli u těch stávajících. To je za mě zase nepřijatelná retroaktivita, byť nepřímá. A jak vidíte, v jednom zákonu je dvakrát. Jednou to koalice vyslyšela, opravila a v tom druhém to tam ponechala. Tady připomínám, že tu samou výtku jsem měl u stavebního spoření, jo, že se to sníží z 2000 na 1000, ale už u stávajících smluv v rámci té vázací doby. To je prostě nepřijatelné, protože ten klient, ten spotřebitel nemůže na to reagovat, nemůže to ukončit, protože by přišel o ty státní příspěvky za ty předchozí roky. Takže vždycky minimálně po tu vázací dobu, jo, v, v tom případě u těch seniorů by to bylo pět let se má ponechat stávající pravidla. To je prostě úplně něco neuvěřitelného. Ta poslední část se týkala toho dipu, to je ten dlouhodobý, dlouhodobý produkt penzíní, tak tak novinka. No a tam za mě ta hlavní změna se týkala stropování akvizičního poplatku. Takže vysvětlím, to je vlastně taková jakoby provize. Jo, to, co ten poradce, který vám prodává nějaký produkt, tak má za to nějakou provizi a u penzíka je to stropováno 7% průměrné mzdy. Zatímco u toho dipu tam to zastropováno není. Což já jsem předem na mikrofon a říkal jsem to i tady, jako varoval, že když to není zastropováno, tak samozřejmě ti finanční poradci začnou primárně prodávat tohle. A připomíná mi to IŽP, investiční životní pojištění. A víte, že s tím byl problém a Tady v tomto případě to za mě vlastně je strašák, že by z toho mohlo vzniknout IJP2. To znamená, zase se tady i pro lidi, pro které to není vhodné, tak se to bude prodávat čistě proto, že tam je za to vysoká provize, která není zastropovaná. Mimochodem, předtím se to řešilo, to bylo tak takový malér, to IJP, že potom zákonodárci, to jsem ještě ani nebyl poslanec, tak tu provizi eh, vlastně rozdělili do, do prvních pěti let. Protože opravdu se ta pak protáčely smlouvy a podobně. No a teďka politická reprezentace, současná vládní většina, vlastně tuhle, tu samou chybu opakuje. Co je ještě horší, a na to upozorňují i, e, i orgány nebo orgány instituce, e, které jsou na straně spotřebitelů, spolek, podvedení klienti, tady vidíte článek, ještě horší je to, že vlastně kromě IJP2, jak bych to nazval, Tady může být vlastně problém i s tou prolongací IJP 1 že totiž e, klienti začínají vyhrávat ty soudní spory e, u toho investičního životního pojištění, a ty smlouvy jsou neplatné. Ty soudy to konstatují, a ten klient má právo na, na to, aby dostal peníze zpátky. Má to jedno negativum, že prostě tím, že se to dá odečí zdaní, to je zase součást té penzijní reformy, e, tak v té chvíli hrozí. Že těm, že těm lidem se to zase zpátky naúčtuje ze strany státu. A my se prostě dostáváme do toho problému. V momentě, kdy tady vládní většina schválila ten dip, tak já se obávám, že ty pojišťovny toho využijí, eh, dají těm klientům nové dokumenty, jakože aktualizace na základě nové legislativy a tam vlastně jakoby ex post začnou oni naparovat ty neplatné smlouvy. To znamená, že to skutečně může mít doběh i zpětně. Protože investiční životní pojištění se dá odečíst z daní do výše 24 000 korun. To je mimochodem jeden z mých návrhů z minula, aby se tento kontroverzní produkt nedal odečítat. Protože když něco máte možnost odečíst z daní, no tak to samozřejmě působí, že to je, že to je produkt, který stojí za to mít, a těm finančním poradcům tohle to hrozně jakoby pomáhá při tom prodeji. No, takže když tam tyhle ty kontroverzní produkty zůstanou, tak ti lidé s to budou objednávat. Tady máte k tomu článek, který vyšel a já se tomu budu dál věnovat. To druhé téma je rozpočet, druhé čtení. Já jsem vám tady minule slíbil, že vám představím svoje pozměňovací návrhy, tak já to vemu v rychlosti. Obávám se, že zase žádný z nich neprojde. U ČTU, Český telekomunikační úřad, jsem navrhl Přidat 7,5 milionů korun, protože oni nově budou mít na starosti digitalizaci, takže novou agendu, ale nemají k tomu prostředky. To znamená, stát na ně přehazuje eh, nějaké povinnosti, ale mají to dělat ve stávajícím počtu. To samé u ERU, energetický regulační úřad, eh, tam jsem navrhl přidat jim 45 milionů korun. Proč? Protože my za poslední dva roky jsme přijali sedm novel energetického zákona a každou tou novelou jim přidáváme nějaké nové povinnosti. Nové agendy Boys s eh, oni musejí, oni musejí, eh, vlastně dát dohromady eh, zprostředkovatele a kontrolovat, eh, kontrolovat vlastně, kdo nám nabízí, eh, kdo nám nabízí eh, prodeje energií. Eh musejí teďka nově budou se věnovat komunitní energetice. Eh, násobně se zvýšil počet podnětů od lidí právě kvůli vzrůstajícím cenám energií. To samozřejmě zase magnetizuje a láká energošmejdy a ty podvodníky, kteří vám řeknou, že vám nabídnou levnější, eh, levnější elektřinu nebo plyn. To znamená, že zase množí množství eh, těchhlet těch šmejdů. A to musí někdo řešit na tom eru. To není možné, aby jsme jim furt něco přidávali, aby podněty lidí se násobně zvýšily, a protože ten počet těch lidí, kteří to tam řeší, je furt stejný. Potom jsem navrhl 15 milionů přidat Ministerstvu průmyslu a obchodu pro spotřebitelské organizace, typově abyste si pod tím představili třeba D-test a, a podobně, protože ty zase řeší spoustu věcí, radí těm spotřebitelům desítky tisíc podnětů od nich řeší každý rok. No a MPO je se škrtalo, že mají teďka polovičku toho, co měli v předchozích letech. Poslední pozměňovací návrh je Ministerstvu spravedlnosti půl miliardy, to největší položka, a to na zastavování marných bagatelních exekucí. Což je pozměňovací návrh, který schválila opozice i koalice, tím se chlubí, vláda se chlubí, že milostivým létem a zastavováním exekucí marných, že je meziroční pokles, no ale na to je potřeba mít ty finanční prostředky, protože součástí toho zákona je, že při tom zastavování ze zákona má právo na odměnu exekutor a ten mandatorní výdaj. I podle údajů ministerstva spravedlnosti tam ty peníze prostě nejsou. Takže to jsem zvědav, jak se s tím vláda popasuje, jaké budou důvody pro nedoporučení a neschválení těchto pozměňovacích návrhů. Tak a my jdeme rovnou na dvojí metr. Dvojí metr a 17. listopad. Co tím mám na mysli? že vlastně teď to byl první 17. listopad, který si připomněl v roli nového prezidenta Petr Pavel. A mě zajímalo, jaká bude reakce ulice ve vztahu a v kontrastu s tím, jaké to bylo, když tam šel Andrej Babiš. Pomohl mi k tomu Ladislav Henek svým tweetem, který mi vlastně předběhl. Ten tweet je z večera 16. listopadu, to má těsně předtím, který v zásadě Vlastně popsal ten dvojí metr, o kterém já tady teďka hovořím. Prosím vás, ty fanatické úderky, které v minulých letech vždy 17. listopadu ničily věnce Babiše na národní třídě s pokřikem, že ten exkomanč nesmí, budou letos ničit věnce Petra Pavla? A se stejným pokřikem? Nebo je budou naopak chránit s pokřikem, náš exkomanč musí? Co myslíte? Já si myslím, že v tom tweetu je úplně všechno. Přesně takhle to je a je to vlastně ten dvojí metr, na který já upozorňuji. Že deset let se tady část společnosti věnovala minulosti Andreje Babiše před rokem 89 a najednou je tady vlastně poprvé po revoluce zvolen prezidentem člověk, který v roce 89 byl v KSČ. No, paradox. A najednou ta minulost se tak neřeší. No, takže je to fakt jako velmi zvláštní. A ty největší antikomunisti jsou zároveň největší zastánci teďka prezidenta Petra Pavla. No, takže jsem se pak podíval, co se skutečně na té národní odehrálo. Tady jsem se našel k tomu nějaký článek s fotkama. Petr Pavel přišel k pamětní desce, prošel davem, někteří mu tleskali, někteří ne. Na rohu Národní a Mikulanské komentoval Pavlovu přítomnost za pomocí reproduktorů jeden z jeho odpůrců. Tak jeden odpůrce tam byl, ale většina mu tleskala. Samozřejmě nikdo mu kitky nebo věnce do odpadkového koše neházel a nevyhazoval. Já si myslím, že to je jako v pořádku, ale tady vidíte ten krásný, krásný kontrast. Samozřejmě jako každý rok se právě kolem 17. listopadu vyrojily ty dokumenty z archívu bezpečnostních složek. To je vždycky jakoby, směrem k Andreji Babišovi, to je tenhle ten první, vidíte ho. No, tak já tady férově musím zase dát ten druhý. A to je z archívu bezpečnostních složek o Petru Pavlovi, alias agent Pávek. Dobře, když se teda zveřejňuje jeden, tak by se měl zveřejňovat i druhý. Ale to se těm lidem, když se podíváte potom na ty diskuse na Twitteru, moc nelíbí. Oni by připomínali minulost jenom jednoho a druhého by zamlčeli. V tomhle tom musím říct, že kdo by prošel mým testem dvojího metru je jediný Michal Kocáp, Michal Kocáp který skutečně konzistentně se negativně vlastně vyjadřuje i na adresu Petra Pavla. A myslím si, že v tomhle tom je právě, tam bych podtrhl to, jak by to mělo vypadat. On je prostě konzistentní, kritický k těm lidem, kteří byli e, v komunistické straně a má to padní, komu padní. A ne, že tak jako korouhvička. teďka se v tom budeme jako bahnit a teďka to jako by vynecháme, řekneme, že po roce 89 už e, si to vlastně napravil a tak dál. A kdo to bude jako hodnotit, e, tu činnost po roce 89. Tak, takže to je jeden dvojmetr. Druhý dvojmetr je, a ten se mi tady neustále vrací, je dvojí metr a body shaming. Já vám pak řeknu, proč o tom vlastně hovořím teď, protože to navazuje na tu poslední rubriku zajímavé komentáře ze sociální sítí. Tady vidíte nějakou fotku a u toho je napsané Klára Dostálová za ano na pracovní schůzce s Patrikem Nacharem. Za ano. Tady tam vlastně vidíte, nemusím to popisovat, tak každý jakoby pozná. No, Teď si představte, kdyby takováhle fotka byla vůči, nevím, Olze Richterové nebo Věře Kovářové, tak to by byl fičák, že jo, na sociálních sítích. Jako, se to, jako to, uvidíte za chvilku. Ale když je to tímhle směrem, tak je to, tak je to v pořádku. To znamená, že tohle je krásný dvojí metr, prostě jakoby srandů, urážky, narážky na eh, eh, jako výšku člověka, tloušťku a tak dále. Eh, ty se mohou dělat pouze jedním směrem. Tím druhým už je to nepatřičné. Tak a my jdeme na zajímavé komentáře ze sociálních sítí, které na to krásně navážou. Tak aby ty krásně ty rubriky na sebe navazovaly a doplňovaly se, tak když jsem mluvil o tom body shamingu, tak jako zajímavý komentář vám tady dám komentář Kláry Doležalové, respektive reakce vyzobaná, na, na, ten, na ten její komentář. Uvidíte. Komentování vzhledu Schillerové je oficiálně nejotravnější věc na českém internetu. Nejenže je to obecně tupý, ha, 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 paní tlustá a stará, ale ještě navíc extrémně natužívaný. Vidím to snad každý boží den. Tak. A reakce, a to je ten zajímavý komentář pro mě, paní Schillerová to cpe na všechny dostupné sociální sítě, včetně přiblblých tanečku na TikToku, na který by lidé po 20 měli mít ban. Pokud nechci, aby mi lidé komentovali vzlet, necpu to na socky. Tady to, a tady to, tady, to máte vlastně černé na bílém. Jak necpu to na socky? Prostě dávám na sociální sítě a ti lidé, byť jsou to oponenti, kritici, nesouhlasí s politikou Ano, s Aleny Schillerový, s mojí politikou, tak to můžou slušně komentovat. A nemusí narážet na na právě body, na ty proporce, na to, jestli ten člověk je malý, velký, tlustý, starý. Jo, tady dokonce už je vlastně ta nová rubrika, že je starý. Tak je to, je to fakt jakoby zajímavý, jak už i na tom Twitteru si někdo všimne, že už je toho moc, že už je to přepálený a jsou lidé, kteří to hájí, že ne, že si to vlastně jako zasloužíme. No, tak proto jsem hledal dál a když už teda jsme tak důslední, a zřejmě tady paní Vizobana, jak se jmenuje ten její profil, asi naráží na ty filtry a používání filtrů. Já je třeba vůbec nepoužívám, nevím, jak je používá Alna Šilerová. Tak v té chvíli by ta v tom případě jsme důsledně měli komentovat všechny ty politiky, kteří používají filtry. Já jsem tady našel třeba pana ministra zahraničí. Když se tady podíváte, Jan Lipavský, když se podíváte na ty fotky, jo, tak ty. Také určitě prošly e, nějakými filtry. Jo? Tak za mě bych to vůbec jako nehodnotil, nekomentoval. Je to prostě vizitka toho politika. Jo? Ale zajímavé že v dnešní překorektní době, kdy, kdy pomalu člověk nemůže říct dámy a pánové, protože někdo se necítí být ani mužem, ani ženou, tak najednou nám nevadí, že z někoho si dělám srandu, že je malý, tlustý nebo starý. Jo? Tak, a teď pokračujeme dál, a teď přijde ta zajímavost. Totiž, v minulém týdnu, nebo ještě dřív, jakýsi Jakub Fiala eh, natočil video, kde byl docela vulgární vůči svému jmenovci, premiérovi Fialovi. Ja natočil nějaké video, to se dostalo na sítě a podobně. Na no a od té doby, vlastně zejména na Twitteru, začaly eh, různým politikům, včetně mě, ale i Andrej Babišovi, vyčítat, že příznivci, Hnutí Ano jsou vulgární na premiéra. A začali hledat fotky tohohle z toho Jakuba Fiali, jestli se někde nevyfotil s nějakým e, z politiků Hnutí Ano. No a taky to našli. Dobře se v tom tady e, jako angažoval hluboce. Vidíte, čím, čemu se ti lidé věnují na Twitteru. Josef Mecel, profil dobré vědět. A mě, dokonce mě oslovil, proto to tady mám. Prosím, Patrik Nacher, aby nám tedy vysvětlil, co si máme představit pod takovým pojmem u nás v kanceláři. Pokud je tento vulgární dobytek, co řekl o předsedkyni poslanecké sněmovny, že, ty jsou tam zprostý slova, půl sněmovny, jen volič, já jsem řekl, že to je volič, tak či je to kancelář, do které za ním jezdí Alena Šilerová. teď tam je fotka s Alenou Šilerovou a dole Jakub Fiala u nás v kanceláři. No to já nevím, kde se fotí. A můžu vám říct, že se, já se denně s někým fotím. Když jdu třeba na fotbal, se synem, tak u stadionu na Spartě na Slávě, teď jsem byl v Ostravě, kde Sparta hrála s baníkem Ostrava, s někým jsem se furt fotil. Jestli pak ten člověk je někde potom vulgární, to já fakt jako neovlivním. Neovlivní to nikdo. Mně by nikdy nenápadlo tohle, tohle to vyčítat pěti koaličním politikům. Jo? Ale všimněte si, že ta míra agrese, míra vulgárnosti, míra urážek ve vztahu k politikům hnutí Ano, zejména na Twitteru, je neuvěřitelná. 1 je k deseti, deset ku jedný teda obráceně. Desetkrát více než příznivců Ano vůči pěti koalici. Ale všimněte si, že vždycky se vždycky tam e, ty profily řeší e, ty urážky ve vztahu k pěti koaličním politikům. Ale opačně, jak jsem tady ukázal nesčetněkrát, tak to je v pořádku. To se to se může. Takže já říkám, a zase by to mohlo být i dvojí metr, že významní politici nenesou zodpovědnost za všechny svoje voliče, příznivce, fanoušky. Ať už je to Andrej Babiš nebo Petr Fiala. Tady ti to říkají u Petra Fialy nic, ale u Andreje Babiše ho budou honit, jeho, mě, Alenu Šilerovou, za každý vulgární výrok, Příznivce hnutí, ano. A to, že se s čekovým člověkem člověk fotí, na tom vůbec nic nemění. Tak, já jsem jako příklad, že já už jsem nevěděl, jak, jak to vysvětlit dál, že to často nejsou jenom fanoušci, dokonce i ti, kteří se s vámi fotí. Tak co, jak to můžete ovlivnit, ale že jsou to i spolupracovníci. A jako příklad jsem tady uvedl: to, Máte tady můj tweet, jako by předseda subjektu zodpovídala za všechny své voliče. To udělat u vyjadřování fanoušků spolu vůči ano, bylo by to na argentinskou telenovelu. to, bych tam, musel interpelovat pana premiéra od rána do večera. No a to jsou voliči. No tak já jsem jako příklad dal Lukáše Valentu, víte, to, to, docela který na nás útočí co chvíli. Dost často jsem ho tady citoval, který, pokud já vím, tak spolupracuje s TOP 09. Takže to není jako fanoušek nebo volič, a on přímo spolupracuje. A on se teda jakoby do nás a do žen političek hnutí ano pouští. Tady jsem dal dva příklady, které se tady dají citovat, a tam jsou fakt vulgární věci, které bych tady musel propípat způsobem ryze debilním, odpudivým. Měla jste zůstat u pásání hus, primitivní mafián, babiš, mohl snáze krást a korumpovat tady máme poloblbého mafiána, Andre Babiše a tak dále, pak tam něco píše o Huse, no prostě toho je plno, já jsem tady vybral jenom ty věci, kde nejsou úplně ty největší vulgárnosti. Takže to jde, jde to oběma směry a je fakt jako trapný to jakoby vyčítat, vyčítat, jenom, vyčítat jenom nám. Notabene je tady ještě jeden rozměr a pojďme si ho říct. Přece jenom jinak se ta veřejnost chová k někomu, kdo vládne, kdo má tu moc a jinak k tomu, kdo je v opozici. Takže by to naopak mělo být opačně, že vlastně větší tolerance vůči, řekněme, razantním stanovisku by mělo být v momentě, kdy to je ve vztahu k e, vládním politikům. No, protože ty rozhodují, ty rozhodují, ty ovlivňují život těch voličů. My v opozici ne a když to otočí, tak to zase bude směrem k ano. Ale tady vlastně jsou ti, co vládnou, jako by ty chránění, to jsou ty chudáci, na které není možné se vůči nim vymezovat, ale do opozice je možný e, si kopnout. Tak, takže tím bych se s vámi rozloučil. Opět připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. A znovu vám také připomínám, pište mi vaše tipy na stý díl, který už bude za 14 dnů. Těším se na vás opět příští týden.